Zdravíčko, vítejte zpátky u mého let's play na Half-Life 2 VR. Takže v minulém díle jsme vyzkoušeli, jaké to je být vysoký 2,5 metru, potkali jsme prýnovu mládež, navštívili naše nové sousedy v městě 17, proběhli se po střechách, potkali Alex a spol, zničili nějaké teleportéry, dostali nový oblek a pak nás Barney vyhnal do kanálu a dostali jsme od něj naši první zbraň. Páčidlo. No a je na čase pokračovat. Už nejsme vysocí 2,5 metru, už jsem to spravil, už jsem zjistil, že to jde spravit. Nastavení komfortu. Tady si můžete vybrat, když se nastavíte na large, tak jste malý, nebo co? A když jste než small, tak jste velcí. Můžete mít 3 metry, nebo 1 metr, nebo co? Ale to už nebudu dělat, nevím, jak se to nastavilo samo od sebe, špatně. Jdeme na to, ježiši. Zase, to byl boj dneska. To nastavování, tak ukáž. Hop. No ty jo. Jdeme otestovat naše páčidlo. Budeme otvírat nějaké krabice asi. No. A nezapomeňte, že hraju na nejvyšší obtížnost, takže to bude drsný. A začíná akční hudba. Tady je krabice, no vidě. To jsme potřebovali, no. Krabice jsou velké. Stačí vrátit do jednoho místa a mě by se rozpadnout. Na několik kusů, tak to má být. No jo. Pojď si. Oh, hajzle, jsem nedíval ani. Pojď sem. Já si vezmu, co máš pro mě. No, tak ne. Ježíš, to bude asi chvilku. Chce chtít. Budu se muset vracet, 100%. Dobrý. Nikdo? Nevím, jak se skáče vlastně, takhle. A tohle by nemělo být průchozí. Tak jdem. Oh, tyjo, to bude hnus. Pryč. Já nebudu rádi ani bojovat s nikým. Tady. Sakra. Jsem zvyklý, že ve hrách musím mačkat tlačítka a tady musím mávat rukama. Co ještě docvičím, nechci. Tady. Bych to měl uložit. Ty vole. Ježiši. Kde seš? Dobrý? To mě zabije možná taky. Dobrý, jdeme. To bude. Mě blbě. Jsem zneklidněn. Kam jdeme vůbec? Já to uložím. To nechci opakovat. Quick save. Udělá to něco? No nic to neřeklo, ale udělá to něco. Kam jdem vůbec? No tady jsem dohrál tolikrát, co vůbec nepamatuju, co dělám. Jsem. Ježiši. Dobrý, jdeme, dobrý. Ježiši, jak se to dělá? Můžu... Fuck you. Takhle. A já můžu jenom jednou rukou. Zajímavý. Můžu se tam teleportovat. Jak se to dělá? Tak. A teď stojím. A zatím mě nikdo nezabil ještě. A jakkoliv mám z životu? 94. No, tak jo. Já žiju. Já jsem to přežil. Dobrý. Nemůžu na mě už. Tak jo. Někdo si udělá fotku. Můj fanoušek největší. Jsem svý. Hajzle. Oni jsou záhne. No, lidi tady nebudem. Dolů. Tyjo, to bude hrozný na nejvyšší obtížnost. Starší, co jsi to dělá? Zahodil jsem svoji zbraní, vole. Ale tady to se bude hodit, možná. Ježiši. Dej to se. To uložím znovu. Asi bych nemusel. To je zajímavý. Takže takhle. A já mám dvě páčidla na jednu. Pojď sem svý. Dobrý. Tak jak jsi to dělá tady? Takhle. Pryč. Co tohle? A nic. Ježiši. Zavolejte. Mi pomoct někdo. Co to je? Flashlight, co? Hand must be empty. Pravá ruka, levá? Spoušť? Spoušť? Nic zrla. Co je spoušť? Já jsem... Co? Počkat.
Chce spoušť. Vole, takže já můžu používat... Co to dělá? Takhle? Co to sakra je? Tak nevím, jak se používá asi... Nic. Mám zase takovou ruku, kde si... Počkej, tak tohle musíme zjistit. Kolik je sak? Nic. Já si ani nevím, já nevím, co se děje, nevidím kolem sebe. Takže mám mít prázdnou ruku a zmáčknout spoušť. Co je spoušť? To nic nedělá. Ne, počkat. To je... To nebude dobrý. Bych asi měl nastavit, ale teď ne. Tentokrát naštěstí nepotřebujeme moc baterku. Dobrý. Někam jsme se dostali dokonce. Na to, že to tutoriál jenom. Mě zajímalo, jestli jsou všechny VR hry takhle složité na ovládání. Vstup pouze pro autorizované osoby. Tak, počkej, jak máme ze životu? 79, dobrý, dobrý. Tak jo. Sakra dělá. Takže spoušť, uvidíme, co je spoušť. Spoušť je tohle, takže... To pitomá baterka nic nedělá, nebo mám zmáčknout spoušť a něco? Zároveň? O, počká, tady bylo... Byl sprint, jsem spustil omylem. Tak? Prdem. Dvakrát spoušť? Já se určitě něco zkazím, ty. A, počká. Co? Já ukáž. Prdem, co? A ta, co? Takže já teď jsem spustil sprint. Cože? Spust? Zruš sprint. Já nechci sprintovat, co? Já nevím, jak mám spust. No. No, nic moc. No, už se vyplo. Počkej, co? Já si můžu vybrat. Ne. Mačkání joysticku na levém ovladači spouští možnosti na pravém. Z nějakého neznámého důvodu. Hrozné. No, ježíš, co je, brzy to seká. Dobrý. Komu mám moc? Zavolejte policii! Ne, zavolejte sanitku. Pro mě. Jo, ne, pojď sem. Naštěstí nefunguje. Ta jeho zbraní na mě? Mě už hledají. V pohodě. Počkej, kde to je? To mi neříkej, že jsem ztratil z... No, tohle bych si, a tohle nejde vzít, že ne? Kaž to. Pojď se. Takhle. Neotravuj, se tě zachránil teď. To sakra... Ohni. Kam to spadlo? To není dobrý, to není dobrý. Co teď? Tady by měl, tady možnost brát automaticky ty zbraně. Asi? Což jsem asi měl využít. Tady je! No vidě. Kaž. Sakra, dej to si. Takhle. Joystick, pravá ruka, hold, select weapon. Tak ukaž, jak jste to vylepšili. No, vypadá. No, já jsem teda tu zbraní nikdy neviděl, jako. V normálním Half-Lifeu 2. Takže asi je možné, že vytvořil vlastní model. Pro tenhle mod. A to ukazuje náboje tady, no, to je chytrý. Pěkný docela. Detaily tam jsou. Možná... To je ten klok, ne, nebo co? A jo, to jak se vlastně přebíjí tohle. No nic. Já se to nám snad vysvětlí. To je zase... Trošku nás přizabili. Aha, to vlastně nefunguje už. Nefunguje. No to bude hrozný. No ne, nemyslím si, že tohle dohrajeme na nejvyšší obtížnost. Jestli to vůbec dohrajeme. Tak jo, mohu dorazit? Stačí říct. Prtale, kde to? Uložit? Pořádně? Pro jednou? Tak jo, co tady máme? Už tady jsou ty speciální plakáty. Tyjo, než se někam dostanu, bude drsný. Okej. C17, nic extra zajímavého. To bylo vidět i normálně. Celkem. Nejsou žádné detaily. Všecko je to Meyerholda. Něco mezi
Jsou tam anglické a ruské a všecko. Nápisy, prdele. Nemůžu mít palče bylo v druhé ruce? Možná ne v téhle hře, ale v některých asi to bude. Takže trošku upravím nastavení. Zase to trošku seká, ale nevím. Ve videu to asi vypadá jinak celkově. Něco to nějak třese, viď? A už je to lepší. Se záleží na tom, jak rychle se načtou ty textury. No a jedna věc, která tomuhle trošku... Oh. Ale chyba. Ne, co je? Pohle. Jak se to dělá? Takhle. No tyjo. Kde to sakra? Tady je. To by se možná mohl nastavit automaticky. Je to převitý, není? Tohle? Prdele, ber to automaticky. A jo, dobrý. Tohle je dobrý, že mě to trošku přinutí přemýšlet. O tom, co dělám? Jo, proč to dělám? Nevím, proč to dělám. Tak jo. Mířidla. Levé tlačítko, spodní tlačítko nic nedělá, pravé horní cílí, to je ta spoušť. Ježiši, můžu se vyklonit? Oh. Prdele, to není vidět. No teda, že by to bylo přesné, bych neřekl. Právě něco svědí někde. Dobrý, prožili jsme. Ježiši, jo, takže musím, no. Tohle mě štve docela, že se to musí ovládat těma joystickama. Na to teda nejsem zvyklý, ale spíš mě vadí, že ubírá to... No, oh. Oh, takhle se dobře ví. A ho můžu vzít? Cože? Jsi si posiloval, Gordone? Dej pryč. Co to je? No, že to by bylo nejlepší, kdybych měl nějaké... Aha. Co říká? Běžecký pas? Čekat. A? Který by byl jako do všech stran? Což to existuje teda, ale... Není to moc rozšířené. Au. Ježiši. Dobré, no se, já bych potřeboval nějaké tlačítko na rychlé ukládání. Jednoduché? Zrychlené? Tak uložím. Ono to nebylo tak dlouho, ale... Trvá. Tak trochu. Dobrý, máme nula návod. Cože? Vole, cože? Ha? Eject magazine? Co je Ačko? Ahoj. Cože? Co to sakra je? Něco? Levá ruka, e-hit, near shoulder to grab new magazine? Ježiši, cože? Takhle to funguje. No to bude hrozný. Ops. Co? Co to je? Drsný. No, takže tohle asi, předpokládám, že tohle vybrali z Half-Life Alyx. Že to jsou nějaké hodně speciální způsoby. Ovládání. A zajímavý teda nápad. Ale umíme. To umíme, ale ne v téhle verzi. Dobrý. Dobrý. To se vyřešilo samo. Tenhle puzzle. Ježíš, nech toho. Přestaň s tím zatraceným. Volme, co to dělá? Oh. Fuck you. Proč to nejde? Dělej. No skvělý. Vole. Ne. Ježíši. To je šílený, co to dělá? Já musím vypadnout. Pady, pryč, tam. Schovat se. On mě zabijí hned, ježíš, cože? To není dobrý. Kde jsem? To není dobrý nápad. Hrát na nejvyšší obtížnost. Vůbec ne. Jak se dělá? E-chit. Co je e-chit? Ohle. Ježíš, já budu voják, profesionální možná. Ne, to nemůžem použít. Ty vole, ale jsem se zapnul baterku nějak. To je hnus. To budu muset snížit obtížnost si. Tak sakra.
A ještě do chvilku zhrnu dohrát na tohle obtížnost. Rychle pryč, rychle pryč. Žádné zdržování, teď. Dělej, pady. Nahoru. Jsem zase něco zahodil. Pojď. No, padej, dělej. Tak jo. No ty jo, se dostal zabrat. Attention. No, možná bych ani nemusel zabít, to je jedno celkem. Oni na mě nemůžou. Ber to sam. Já bych to měl asi nastavit, ať se to bere samo všecko. Ještě se musíte dívat, kde jste celou dobu. Aby vás něco nepřekvapilo. No, tady něco, pojď se, pojď za mnou. Skrz tu zeď. Budu se okrát na každém rohu. No, dobrý, docela rychlý. Tak jo. Blbé krytí. Já bych nemohl být voják. Vole, co to dělá zas? To je strašný. Pojď sem. Co budeš hodit? A nic. Co to je? No je dobře, že jsem nezačal hrát Half-Life Alyx hned. Ježíš. To je bude lepší, když si to nacvičím někde. Aby si to mohlo užít trošku víc. Dobrý, přišel jsme. Sakra, odkud to zase? Ne, nechte mě bejt. No tak. Ale. Ježiši. Já nevím, kdo to razím. Tak pojď. Pojď. Takže takhle. Zmáčknout spoušť? Ne. Co mám zmáčknout? Ježiši. Takže eject. Aha, takže Ačko na pravé. Cože? Na pravé? To je spodní. To je drsný. No, to, no jako, asi to dává smysl. Tam furt jsou. Ježiš. No teda, si nedokážu představit, že bych dělal nějaké větší boje takhle. Žijem ještě, co je zajímavé celkem. Jako Half-Life 2 není těžký. Těžká hra obvykle. Ale není přizpůsobená automaticky na tohle. Ale je úplně jim něco mimo. Pojď, tady ono. To bych nemohl žít. Tam ne? No, teď mě čekají docela drsné věci. Sakra, zales. No ne, to nechcem už. Nějakou chvilku. Dobrý. A jo, na to si půjde zvyknout. Ježi, jak se ty... A já jsem to zapnul jednou. Váčky? Ne. X-ko? X-ko nic nedělá. Je to krátce. Ačko? Ne. Tohle? Cože? Ne. Spoušť. Spoušť Ačko. Ne. Prd. Spoušť X? X spoušť? Joystick? Ne. Sakra. Kde to je? Tady. Jsem něco zahodil. Nevím co. Pojď se. Ježiši, ale tak držím to nebo ne? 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 Tak. Co to je? To nevidí. Počkej, in front of head to co? Teď mám achievement. Ne, jako pokrok v achievementu. Ten mě to říkal, co mám dělat, abych se to zjistil. Něco mám držet před rukou. Před obličejem. A? X? Ne, co mám držet? Hle? Ne, nebude. Špatně. Nic. Joystick. Prdě. Nic, spoušť. Spoušť a nic. Všecko naraz. Nic. No, hrozné. Takže mám dvě páčidla. To možná bude vyhodit rukou. Pár je pěstí.
To nevím. Ježiš. Ty vole. To je strašný. Pane. Hajdle. Svině. Tam zůstaň, ne? Ježiši. Dík. Prdel. Ježiš, co je zase je? Já jsem to nevypnul, co? Mám pořád špatný zásobník. To není jednoduché. To není vůbec jednoduché. Teď, dobrý? Co tohle je? To je na nic? No, je hezké od nich, že na mě čekají. Lok. Takže Ačko. Nový. Aha. Kraviny. Shit. Chci schovat někam. Nevím, kam mám. Nevím, jak se běží. Nevím. Chci se stoupnout. A teď zmáčka. Ne. Tak, co? O, a? Ne, pryč. Ježiši. Ty vole, ten furt jsou, že jo? Dejte mi akimbo aspoň. Ať se s tím můžu trošku víc zmást. To je nabitý. Prdele, co je? To jsou pryč nejde. Nevím, jestli to je dobrý nápad ukládat teď. Asi není. A kde? Ale jsi byl ten, no to je od tebe velmi milé. No pryč. Jak? Au. Ježiši. Au, au. Ne. Jsem to vybral. A jak jsem to spustil? Takže to jede. Pojď. Ježiši, jede. Hajzle. Shit. To prdele s tebou. Fuh. Mám 10 životů, skvělý. Naštěstí necítím nic. Pojď. No, ale užitečně se můžu rozlížet. Akorát. Dobrý, to jsme přežili. Jdeme na to. Dobrý? Hodil jsi něco? Oh. Prdele. Fuck you. Ty jo, než já stačím přebít, nebo co? Tak jsem mrtvej, fakt jo. No tak to asi funguje, ne? Použil. Ale to už to začíná, má smysl. No pojď se. Nech to se. Nech to se. No když jdou potom. To se sám mnou, že? Ano, to není moc jako efektivní. No, já to uložím. Fajdem. Frdele. Kde jsem vůbec, jsem tady dobrý. Takže, ne. No, to je jedno. To je ono. Akorát se to mohlo vzít samo. Dík. To je ta síla. Ještě jsou nějaké VR vesty nebo haptické vesty, které vám napodobí a i pocit toho, že vás někdo zasáhnul něčím. Já jsem řekl, že to asi nebude jako v realitě, bych doufal. Jakože vám to udělá díru do břicha, ale možná trošku nějaké vylepšení to je. Co tady furt dělám? Zarandál. Nic není. A kam jdeme? Tamhle. Oh, oh.
Au. Ježiši. Prdě. Kde jsem? A tohle. A tohle taky. Bys se fakt nemusel vybíjet samo. Třeba samopal nebo něco. Pojď. Něco silnějšího. Magnum. Já nevím, jestli tím ukrádáním se nespožduje nebo nějak nekazí nahrávání trošku. No. Jsem nejsou nějaké postony, možná si budu mít dost práce. Pojď sem. Já to nemůžu projít, že ne? Já tam vůbec nemusím jít. Skvělý. Tak nic, jdeme vrč. Proč tady jsem? Tak jak se sprintuje? No, skýk. Cože? No, takže by na mě neměl být schod. On zase jde za mnou. Skvělý. Tohle nám třeba pomůže v něčem. Já se tady projím. Tady nejde mířit nějak. Bo jo? Střílí všude kolem, cože? Tebe se fakt potřebuju zbavit svině. Padej. No ty jo. Tak jo. On asi vypnul to silové pole, ne? Ne. No jen. V téhle hře nejsou žádné místa, kde by se dalo zaseknout obvykle. To je pak pro blbce. Obvykle, sasný. Ale se teda ale vůbec nepamatuju. Bych typoval, že tohle tady nemá být. Ježiši. Že to tady nemá být, že ne? A možná proto ten tla ten randál, no skvělý. Že to je nějaký glitch? A pak, že je to pro blbce. No tak, sakra proplás, ne? Dobrý, dobrý. Až na to, že je to zase na, taky na nic. No. Za co to sakra je? Kde se to zaseklo? Jdu vám takhle s peskou dát koním křice pít. Tom počkám holku hezkou. První z... Co to sakra je? Co to sakra je? Až jsem vám z koně solít. Lakytku žlutých květů, snad růží, co já vím. Znám plno hezkých ženských světů, ale tahle hra je prém. To si kazí smysl pro krásu, ať s tou nebo s tou. Kdyhle žlutý růž je z Texasu, nikde jinde nerostou. No skvělý, z toho cudce nedostaneme. Sotoro Ashono I. To je hrozný. Přežil jsem to sakra aspoň. No mnohem složitější to bylo. Ty to jsem. Já jdu pryč. Nikam pryč. Rychle. Pady. Jdeme.
drsný. Hlavně nikam ani nevidí, chvíli. Ani nestihl dobít nic. To opravdu není na hraní na nejvyšší obtížnost. Já byl vě už. No, to, ten klíč to teda pěkně zkomplikoval. No, nevím, co se tam vybuchnul, asi ten... ...scanner. Dobrý, udělali jsme speedrun, to je mnohem jednodušší nápad. Fuh, bože. Kolik je sakra hodin. Nic moc teda. Tohle není na dlouhé hodiny hraní. No, zase tady má omezenou životnost baterky. Dobrý, dobrý, strašný teda. Já bych nemohl být rebel. Asi. Sakra, Galenga. Namčím. Good thing you found us. You're not the first to come through here by help. This is the Freeman. The Combine's reckoning has come. Is it the Freeman? We're just looking for the Underground Railroad. Main station's right around the corner. They'll get you started on the right foot. Meanwhile, let my Vortigaunt friend here give you a jolt to get you going. A pojď. Vortigaunt, aby jsi mě nezabil náhodou. Tě znám už. Takový vnáváš. Ty máš tu ruku. Uchýlen. 30. Stačí ale nebo co? To je málo. We really can't afford to get noticed. Civil protection catches you down here, it's bad news for the whole railroad. We serve the same history. A tady máte televizi, nezapojenou. Vy zrátce se díváte na Blína? Nebo na to? Proč tady jste spolu vůbec? Ale tady máme... mapu? Co? Aha, tady je jich... co si? Aha, mimozemské znaky jako vždycky, a my jsme kde? A počkej, já nejsem Jack, já jsem Gordon. Kde jsme? Tam? Takže... co to je? Co to vůbec má být? A takže my jsme... Tady někde má být ten hra, to je Black Mesa East, nebo co? Takže my jsme hodně daleko, my jsme úplně někde jinde. Tady pojedeme tou lodí, jo. Ale nevím, co je. Skvělý. Já nevím, co si troufám. Ještě hrát chvíli. Kolik je? Možná bych měl praštit z... jak to říkal? Chytrou? Praštit silnici. Jo, ale možná bude trošku klidnější část, ukáž. Je to uložený. Já nikdy nevím, jestli vůbec jede, to je taky vtipné na tom. Já potřebuju pauzu asi. Já vím, že teď mě čekají boje. Docela hrozné boje, strašné boje. A nedá se tak jednoduše dostat pryč, to mi zdá. Tak jo. Takže v příštím díle se podíváme. To zkusíme se dostat dál. Ale to se nedokážu představit, že jsme se dostali až do Black Mesa East. Ježiši. S tímhle způsobem. To je hrozný. A to si představte, že někdo to musí dělat v realitě, nebo co? To všechno přebíjet a ještě nesmí se nechat zasáhnout ničím. Takže zatím díky za sledování, nemáte mi na to odběr, like nebo komentář a uvidíme se v dalším díle. Takže zatím, čau.